male malo. A dej pozor na vlasy. No, tak pojď, no. Já, to je studený. A ne, už dost. Říkám ti dost. Jau! Je to tady samý šutr. Polož to! Polož to. Polož to, pořeď, že jsi... Kriste, pane, tohle... Jsi... Polož tu! Hadí si, pořeď, že jsi nohy! Je to studený... Já tě praštím, ty! Nech toho! Říkala jsem ti, abys dával pozor na vlasy! Kdyby ses viděl, jak vypadáš! Někáš to! Truci! Fixy! Pusto! Ty jsi tak pitomej, že jsi blbej! No, no, no! Na, ty, na, na! Špoj! Jsi cvok nebo co ty?